Mojima očima se vrátím k tomu prvnímu utkání a v kontextu Rychnova mě hrozně mrzí, že jsme v Semilech nevyhráli, protože musím říct, že jsme tam asi nechali dva body. Jo, ne jeden získali, ne asi, ale určitě. A to domácí utkání, vemu ho z pohledu týmu, musím říct, že tým k němu přistoupil velmi dobře a zodpovědně a že se nám dařilo jakoby ve všech řadách. Jo, bylo důležité, že jsme dali gól na 2-0 do poločasu a druhý poločas se myslím za stavu 3-0 už nebylo co řešit. Myslím si, že soupeř trošku rezignoval a my jsme si ten zápas užili. Abych to řekl takhle, já žádnou speciální přípravu na žádný tým, stejně na týden dělám, trénujeme pořád stejně, protože si myslím, že tady na té úrovni jako se připravovat na tým je jakoby nesmysl. A je to derby a už bych řekl jsem, že v neděli po zápase už nikdo neví, jak se hrálo předtím, takže je to další utkání, myslím si, že to bude dobrý, že to bude mít náboj, samozřejmě se těšíme a jedem se tam poprat o co nejlepší výsledek. Tak bych to asi viděl, ano. Doufám, že se nám některý hráči jakoby vrátí a že budeme mít silnější sestavu než na Rychnov, ale i tak si myslím, že máme dostatečně široký kádr, že bychom se o to vítězství měli poprat.